se narodil v Libáni 17. června 1926. Celá rodina až do 60. let žila v Libáni, kde pak Pokorný v roce 1941 absolvoval základní školu. V roce 1938 se oženil s Květoslavou Hůzovou. Z tohoto svazku zašla dcera a později také syn. Alois Pokorný značnou část života pracoval v libáňském cukrovaru, kde se vypracoval až na zástupce ředitele. Na začátku 60. let 20. století ředitele také zastupoval. Provoz cukrovaru v Libáni byl ale v 60. letech ukončen. Alois Pokorný se svou rodinou odstěhoval do nedaleké Mladé Boleslavy. Tam začal pracovat v továrně na výrobu akumulátorů. Během svého působení ve firmě často cestoval, proto také nastoupil na večerní jazykové kurzy, kde se naučil německy. Dnes Alois Pokorný žije v Mladé Boleslavi a těší se pevnému zdraví. Dle svých slov považuje za velmi důležité vědět, co člověk chce, co potřebuje. Důležité pro něj také je dosáhnout co nejlepšího vzdělání, protože to otevírá dveře do světa. Teď vám představíme, jak jsme zpracovali komiks pana Pokorného.